Předposlední neděle v červnu, Brno Chrlice, krojované hody. Jsem tady s hlavní stárkou Laurou. Lauro, prosím tě, prozrať nám, pokolikáté letos budeš tancovat na chrlických hodech. Letos už po 11. Po 11. to je krásný výkon. Co tvůj kroj, prosím tě? To je celý můj kroj, s tím, že mám hrozně hodné rodiče, takže tehdy, když jsem začínala stárkovat, tak mi ho pořídili a už se jenom dokupují nové vlastně jako ty sukně a brokáty a ty instrumenty, co jsou k tomu prostě potřeba. Po 11. tancovat na hodách, to je skutečně velký výkon, ale letos je to přece jenom něčím výjimečné. Čím to asi bude? Asi tím, že jsem hlavní stárka, ale hlavní stárkou už jsem po 4. v Chrlicích a takže to pro mě není až tak nové. Co má hlavní stárka na starosti během hodů? Záleží na hlavním stárkovi, co jí zadá za úkoly a jak se domluví mezi sebou. To je nejdůležitější. Ale stará se o ty děti, nebo o ty krojované a snaží se zajistit vlastně celý hladký průběh těch hodů. Kolik máte letos hodové chase párů? Je nás celkem 11 párů. A co budete tancovat za chvilku v Brně na hřišti? Kolem 6. hodiny bychom dneska měli zatancovat besedu moravskou a tím, že už jsme utančili včera, tak si myslím, že to bude moc pěkné. Celkem 22 mladých lidí v kroji se v parném nedělním odpolední prošlo Chrlicemi. Ovšem hody v Chrlicích nejsou pouze o nedělním průvodu, jak popsal hlavní stárek. Začínáme týden před hodama, máme před hodou zábavu tady na těch tenisových kurtech, potom vlastně od středy tady chystáme plac, jedeme pro máju, chystáme parket, chystáme celý areál a potom v sobotu ráno jdeme zvat obci. Jsme rozděleni do několika skupin, zveme po částech a odpoledne toto pozvem a potom v neděli začínáme většinou průvodem od 12 hodin. Jdeme průvod obcí a dneska nám vyšlo krásný počasí, musím zaťukat, že po 3 letech nám neprší, takže jsme hrozně rádi, že to je takový výtečný. Za těch 11 let nebo 11 ročníků chrlických hodů si zažila určitě spoustu zajímavých zážitků. Dokázala bys nám jeden představit? Asi mi v hlavě tak bleskl takový nejhezčí, kdy jeden z chlapců chodil na úklidy, jak měl, a nespal pod májou, aby ji hlídal, ale zapomněl si kolo na hřišti. Takže v sobotu ráno kluci přivázali asi do 15 metrů jeho kolo na strom a on ho chudák hledal a byl nešťastný a všichni jsme se tomu hrozně dlouho smáli. Veselá chasa, to je základ každých hodů. Ale jak se na organizaci podílí radnice městské části Brno Chrlice? Naštěstí jsem v minulosti byl v kroji na chrlické hody, takže moc dobře si uvědomuji, co řeší stárci, řeší toho spoustu. Od sponzorů, trénování, přípravy krojů, technického zabezpečení, takže pro ně je to opravdu velká odpovědnost a ten spolek pro zachování kulturních tradic působí tam mladí lidé, nejsou tam moc, jsou to většinou ti stárci, nikdo tam není členem který je tam takový ten starší, zkušenější, který by tam organizoval. Takže to jsou hody, které organizují mladí a mají svobodu v tom rozhodování, jak si to udělají, tak si to mají. A k tomu za městskou část my jim připomáháme někdy třeba úklidem areálu, zapůjčením pivních setů. Je tady jeden zemědělec, kterým půjče nějakou mechanizaci, třeba vysokozdvižný vozík pro dovoz parketu a hlavně v posledních letech tady městská část pořídila použitý přívěs, který se přitáhne za traktorem a postupně se přestavuje a zlepšuje a máme z něho takové krásné mobilní pódium, které nám nedává moc práce při té montáži a při tom umístění na v tomto areálu, na tento
asfaltový jakoby povrch, kde se následně tančí. Takže za městskou část vnímám, že nejvíce práce tady mají stárci, zvládají to a my za městskou část skutečně se snažíme hlavně technicky vypomáhat. Kultura v Chrlicích vzkvétá, nedávno se tady pořádalo divadelní představení. Na co dalšího se můžou chrličáci těšit? Ano, bylo tady snad po 8 letech divadlo na vyšší úrovni, bylo to v tomto areálu. Před 8 lety tady vystupovali ochotníci, v minulém týdnu nám tady vystupovali profesionální herci, měli jsme z toho radost, na jaké to bylo úrovni a na jakém to právě našem mobilním pódiu. V dohledné době spíš můžeme směřovat právě ke kulturním akcím na podzim, kde budou tady opět korované slavnosti. V září jeden víkend budou korované slavnosti, další víkend budou bočákové slavnosti a ještě v průběhu bude tady ukončení školního roku, kdy tady naše základní škola, která má asi tak těch 550 žáčků, bude za každou jednotlivou třídu tady mít vystoupení, jmenuje se to Zahradní slavnost. Takže to bych úplně neřekl, že to je kultura, ale takové vystoupení základní školy, tak na to se těšíme. Takže jsou to věci, které se týkají Chrlic. V posledních letech jsme částečně ve spolupráci s tělocvičnou jednotou Sokol nainstalovali elektroinstalaci asi za takovou 30% hodnotu oproti tabulkovým cenám, protože když jsme na pronajatém areálu, tak se nám hůře investuje, takže jsme tady, i stárci tady prováděli výkopové práce, kromě mechanizace a elektrikář tady dozapojoval elektroinstalaci. Domontovali se tady 2 lampy, takže namísto 4 lamp tady máme 6 lamp. Jestli tomu rozumím úplně dobře, tak teda stárci opravdu vzali lopaty a pracovali tady na brigádě? Bylo to tak, já jsem je k tomu nutil. Je skvělé vidět, že chrličtí stárci umí nejen krásně juchat a tancovat, ale v případě potřeby také vzít do ruky lopatu.